Základní škola v Lobyně, která v letošním roce čítá již na 102 dětí, získala z fondu Ministerstva životního prostředí dotaci na projekt Pohodové arboretum Lubináček. Právě v těchto dnech vzniká v pořadí již čtvrtá přírodní učebna na školní zahradě. S její realizací vedatně pomáhají samotní rodiče a už se tu stalo zvykem, že stačí vyhlásit brigádu a vždy se najde dostatek dobrovolníků, kteří pro své děti přiloží ruku k dílu. Už zhruba 6 let základní škola v Lobyně využívá pro své žáky terén a zahradu okolo školy k výuce. První přírodní učebna vznikla při komplexní přestavbě na pohodovou zahradu. Venkovní třídy jsou mezi dětmi oblíbené a postupně se realizovaly další dvě, ale i to je málo, takže došlo k využití prostor domu zahrádkářů a přilehlého dvora, kde vzniká další učebna pro 20 dětí. Postupně se bude budovat arboretum s mini naučnou stezkou. Ten projekt byl určený vlastně na to zkulturnění tady toho pozemku, tady toho prostoru, aby ty děti si měly kde hrát a kde o přestávkách chodit ven a také učit se na venku. Z Ministerstva životního prostředí jsme dostali 60 tisíc na venkovní učebnu, na nářadí vlastně a na osázení nějakého toho arboreta, co tady má vzniknout. Ve venkovních třídách se dají vyučovat téměř všechny předměty a děti jsou venku spokojeny. Se nám tady líp vlastně píše všechno. Na čerstvém vzduchu je to o hodně lepší než vevnitř. Je tu čistý vzduch. Pracuje se dobře na venku. Vidíme třeba tu přírodu, vidíme, jak rozkvetají stromy na jaře, na podzim zase vidíme třeba ty listy spadané, šustění větru, ten větřík je takový příjemný. Je takové zábavnější učení na venku, než vevnitř stále. Projekt uspěl v rámci 9. výzvy revolvingového fondu Ministerstva životního prostředí. Děti by měly vyrábět i ve výtvarné výchově cedulky, kde si označí ty stromy a budou vědět, kde co je. Chybějící částka zhruba 17 tisíc korun byla uhrazena z prostředků školy a občanského sdružení rodičů a přátel základní školy v Lubině. Obrovskou úsporu nákladů přináší zapojení rodičů do realizace projektu. První velká brigáda byla vyhlášena na 24. dubna. Ruku k dílu přiložilo 20 rodičů. Rodiče jsou velká opora školy, jako kdykoliv se na ní můžeme spolehnout. Paní ředitelka vyhlásí brigádu a rodiče se přihlásí, přijdou, pomůžou nám. Tatínkové natírali, vlastně maminky osazovali. Na školní zahradě se nyní mohou najednou učit až 4 třídy. Na další rok se plánuje zastřešení učebny.